Krásný den, ahoj, vítám vás u tohohle živého vysílání na téma, jestli se úzkosti dá definitivně zbavit a případně jak. Tohle téma jste si sami odhlasovali na mojí facebookové stránce a na Instagramu. Který vybrala jsem tři takový častý, který se mi často objevují v dotazech, kterými píšete. Já totiž, pokud jste se přihlásili do mojí facebookové skupiny, tak jste u vchodu do skupiny měli možnost položit mi jakoukoliv otázku. A já si tyhle ty otázky shromažďuju a potom vždycky čas od času se podívám vlastně na to, který ty otázky se tam objevují nejčastěji. A teď vlastně jsem vám tam dala takový tři, který jsem si všimla, že velmi často se tam opakujou a vy jste si odhlasovali tohle téma, který vás teď nejvíc zajímá. Takže v dnešním, v tomhle vysílání se podíváme na to, jestli se úzkosti dá teda definitivně zbavit, případně jak. Řeknu vám vlastně takový jako dva hlavní druhy, jak já vlastně rozlišuju úzkost. Podíváme se na šest typů úzkosti nejčastějších, abyste vlastně pochopili, co vlastně úzkost znamená, kdy se může objevovat. A prozradím vám, nebo ukážu vám, poradím vám i takovou čtyřkrokovou techniku, díky který se dokážete od úzkosti uvolnit a přestat se jí bát. Ještě než se do toho dnešního tématu pustíme, tak vám chci říct jenom pár důležitých informací. Pokud byste ode mě chtěli moji osobní pomoc nebo podporu, tak je možný přihlásit se do kterýhokoliv z mých online programů. V tuhle chvíli se můžete přihlásit například do workshopu zdarma s názvem Zatočte s negativním myšlením jednou provždy, ve kterém vám vlastně vysvětlím, jak funguje naše mysl, jak funguje náš mozek. Budete mít možnost si to vlastně na tom workshopu i vyzkoušet. Provedu vás tam takovým cvičením, kdy si vlastně vyzkoušíte, jak ta vaše konkrétně mysl funguje. A vlastně ukážu vám tam takový čtyři pilíře toho, jak to svoje negativní myšlení můžete začít měnit v pozitivní, co dělat s těma negativníma myšlenkama a tak. Tenhle ten workshop najdete, dal jsem vám tady odkaz vlastně i do popisku videa. Když tak vám ho tam můžu potom nazdílet ještě do komentářů, kdyby to nešlo třeba prokliknout. Potom je tam trénink, ten je poměrně novej, velmi rychle stravitelný, trénink na metodu PLOT. Jsou to vlastně taky takový čtyři jednoduchý kroky, které jsou postavený na technikách mindfulness a terapii přijetí a odhodlání, kterou možná budete znát pod zkratkami ACT. A je to vlastně metoda, která ve čtyřech krocích vám zase pomůže se svýma myšlenkama a pocitama pracovat tak, aby vás neomezovaly a abyste si mezi nimi dokázali vybrat, které jsou pro vás prospěšný, užitečný a který naopak ne. A těm, který pro vás nejsou užitečný a prospěšný, tak abyste dokázali nevěnovat tolik pozornosti, abyste tu svou pozornost dokázali vlastně efektivně přepínat na to, co pro vás důležitý, prospěšný je. No a nebo je tu třetí možnost, kde vlastně můžete využít moji podporu, moji pomoc. A to je můj kurz s Bohem úzkosti, který otevírám vždycky jenom dvakrát do roka s mojí podporou na 3 měsíce. Teď zrovna vlastně v květnu jsme v polovině jarního běhu, takže do toho už se teďka přihlásit nemůžete, ale na podzim budu otevírat podzimní běh tohohle kurzu, takže pokud byste mě chtěli mít po svém boku 3 měsíce, kdy se každý týden budeme pravidelně setkávat, kdy se mě můžete na cokoliv zeptat, říct si o podporu, kdy s váma opravdu budu ty 3 měsíce každý den a budu vás postupně učit, jak s úzkostma pracovat, jak, já tomu říkám brzdění, jo, jak se naučit brzdit ty úzkosti, jak se zbavit těch nepříjemných symptomů a nejen to, ale i jak vlastně odhalit ty příčiny úzkosti, o kterých se trošku dneska budeme bavit taky, tak vám potom tady do komentářů nebo do popisku potom na YouTube pod video dám odkaz na čekací listinu, na kterou se můžete přihlásit a pokud se na ní píšete na tu čekačku, tak to znamená jenom to, že jakmile já otevřu podzimní běh kurzu s Bohem úzkosti, tak vy budete první, kdo se o tom dozví, aby vám to neuteklo. Samozřejmě jinak mě můžete sledovat kdekoliv na sítích, na facebookové stránce, kde nejspíš teďka koukáte na tohle video, tak pravidelně přispívám
textovýma příspěvkama, videama. Můžete mě sledovat i na Instagramu, můžete mě sledovat, přidat se právě do mojí facebookové skupiny, kde vlastně je to taková, ráda bych řekla komorní, ale je nás tam už skoro 6 tisíc lidí, ale kde jsem já a můžete se na cokoliv zeptat, říct si o podporu, jak mě, tak i ostatních, kteří na té cestě jdou s váma a chtějí se naučit pracovat nebo zbavit se úzkosti i bez léků. Takže do facebookové skupiny ke mně se můžete přidat taky a samozřejmě na YouTube mám spoustu videí a nebo si můžete přečíst některý z mých článků na mém blogu. Když půjdete na web, který je vlastně tadyhle dole, bezúzkosti.cz/blog, tak tam najdete spoustu článků a každý z těch článků je i v audioverzi, takže si ho můžete i poslechnout, pokud třeba zrovna nemáte čas nebo chuť číst. Tak, to je na úvod, abyste věděli, kde se na mě můžete obrátit, kde si můžete říct o moji pomoc a o moji podporu. A teď se pojďme pustit do dnešního tématu. A to je, jak se teda, jestli se dá úzkosti zbavit definitivně a případně jak. Já bych rovnou odpověděla na tu otázku, jestli se vůbec úzkosti dá zbavit, případně jestli to lze i bez léků. Odpověď na tuhle otázku je ano, bez léků to lze. Nicméně nedá se úzkosti zbavit úplně, protože úzkost je pocit, je to emoce, která je naší součástí a patří do našeho spektra prožívání. A my nemůžeme ze sebe, ze svého života vystříhnout jenom nějakou část, která je nám nepříjemná. A úzkost, ačkoliv nepříjemná je, tak ale má svoji funkci. I přesto, že se vám může zdát, že se jako objevuje, že je otravná, že je nepříjemná, že sebou provází, že přichází s těma nepříjemnýma fyzickýma symptomama, jo? Vystobušení srdce, motalice různý, je vám třeba špatně od žaludku, třesete se, máte vnitřní třes. To všechno jsou vlastně fyzické projevy stresu, strachu, úzkosti. Nicméně ten pocit té úzkosti má svoji funkci. A tady právě bych chtěla upozornit na takový základní a důležitý rozdělení té úzkosti do takových dvou kategorií. Jednak se tu bavíme o úzkosti, o takový té běžný, prostě o pocitu úzkosti. Ten je naprosto běžný a normální a zažívá ho každý člověk, i zvíře možná nejspíš, nevím, jestli třeba breberky nějaký mají úzkosti, to asi ne, ale pejsci, kočičky prostě mají taky pocity úzkosti stejně jako my lidi. Takže taková ta úzkost, která je často nebo většinou spojená s nějakou konkrétní věcí, je naprosto běžná a není potřeba se jako hnedka hroutit z toho, že když máme pár dní na hovňajs, takže už jsme nějaký nemocný a potřeba hnedka sahat po nějakých prášcích nebo se začít léčit. Jo. Ale to je taková ta běžná, to je takový ten běžný pocit úzkosti, který je naprosto v pořádku a jak říkám, je naší součástí. Ale pak je to ta druhá kategorie úzkosti a ta už je taková víc omezující pro nás, pro lidi. Je obtěžující. Je to taková ta úzkost, která se často objevuje jako kdyby bez příčiny. Úzkost, která je tu s váma třeba každý den nebo víceméně každý den, objevuje se třeba i několikrát během dne a právě v takových situacích, kdy vlastně si říkáte doprčit, co se děje. Vždyť jako mi nic nechybí, jo? Nebo jsem jako zdravá, mám zdravou rodinu, venku je hezký počasí, konečně mám volno, třeba můžu si odpočinout, mám skvělýho partnera nebo partnerku a přesto přijde úzkost. A jsou tu ty fyzické symptomy s tím spojený. A vám to vlastně vrtá hlavou, co se děje, proč právě teď. A tady s tou úzkostí už se pracuje trošičku jinak. Tam už je opravdu potřeba začít ji vnímat a začít se s ní pracovat právě pomocí těch brzd, pomocí toho brzdění. Ale k tomu se dostaneme ještě za chviličku. Takže to je takový základní rozdělení, abyste jenom dokázali vlastně
pochopit a uvědomit si, že úzkost není nic špatného nebo nenormálního, je to prostě běžná součást každého člověka, jenom pokud je omezující, je častá a přichází tak, jako kdyby bez té příčiny, tak je potřeba jako zbystřit a začít se zajímat o to, proč ta úzkost je. Tady se dostávám k funkcím vlastně úzkosti. Proč teda, když ten pocit je tak hnuslý a nepříjemný, proč ho teda vlastně máme? Proč jako se musíme trápit, jo? Nebo proč teda, pokud je mi teda nějakým způsobem užitečná, proč to nemůže být příjemný, že jo? Úzkost má takový dvě, by se dalo říct, základní funkce. A těmi jsou, že úzkost vám něco objasňuje a něco vám sděluje. Jo? Můžete si úzkost představit jako kontrolku v autě. Když jedete autem a rozsvítí se vám tam na palubce nějaká kontrolka, tak zpravidla to neznamená, že jste úplně v pytli a prostě končíte, dojeli jste a auto můžete hodit rovnou do šrotu. Když se rozsvítí nějaká kontrolka, tak to znamená, že máte třeba jenom zastavit a něco doplnit, zkontrolovat. Jo, a úzkost je stejná. Když cítíte úzkost, tak ona vám pouze jako ta kontrolka se rozsvítí a něco vám sděluje. Něco vám objasňuje o vás nebo o situaci, ve které se právě teď nacházíte. A proto není potřeba se úzkosti bát a snažit se jí zbavit, ale naopak to, co vám pomůže vlastně se od ní uvolnit a žít normální život, je naučit se svojí úzkosti naslouchat. To je i to, co vlastně pomohlo mně, když já jsem před lety trpěla panickýma záchvatama, úzkostnýma záchvatama, tak až tohle po rocích, kdy jsem zkoušela kde co, tak až tohle uvědomění, že opravdu je to ta úzkost pro mě a ne proti mně, mi pomohlo vlastně se jí postupně začít opravdu zbavovat. Jo? Protože když ji porozumíte, když se naučíte jí naslouchat, porozumíte vlastně i sami sobě a otevřou se vám úplně nový dveře vlastně k přijetí a pochopení sebe sama a k pochopení toho, proč se cítím, jak se cítím. Jo? Takže nesnažte se úzkosti zbavit, nesnažte se jí zaplácnout, odstranit, bojovat s ní, ne naopak. Zkuste se na ní opravdu podívat jako na tu kontrolku v autě, která se rozsvítí proto, aby vás upozornila, aby vám jenom řekla, hele kámo, tady je potřeba něco doplnit, nebo dávat větší pozor na něco, nebo tohle je třeba pro tebe důležitý. A tímhle se dostáváme k těm 6 typům. Ono jich bude určitě víc, ale já jsem vybrala takových 6 nejčastějších typů úzkosti, které se objevují prostě u většiny lidí. A určitě se v tom najdete taky. A klidně mi můžete i do komentářů teďka napsat, pokud budu říkat nějaký typ úzkosti, který je ten váš. Jo, protože když to napíšete do komentářů a napíšete, jo, přesně tohle, co já třeba řeším, tohle já cítím, tohle já prožívám, to je moje situace, můj případ, tak to jednak pomůže vám k uvědomění, ale zároveň to pomůže i ostatním, protože v těch komentářích uvidíte, že v tom nejste sami, že to, co zažíváte, cítíte vy, prožívá i spoustu dalších lidí. Takže 6 nejčastějších typů úzkosti, který jsem vybrala. Prvním z nich je úzkost jakoby ze strachu. Jo? Úzkost ze strachu. Ono totiž úzkost a strach jsou velmi podobné emoce. I se velmi podobně projevují na těle a často jdou i ruku v ruce jako spolu, jo? Vedle sebe. Nicméně tady tím myslím to, že můžete mít úzkost třeba v nějakých situacích nebo z nějakých konkrétních věcí. Jo? Dejme tomu třeba někdo má strach z lítání a když vás čeká letadlem, třeba na dovolenou, těšíte se, hrozně tam chcete, těšíte se do tepla, až se plácnete na tu pláž, vykoupete se prostě v nádherném moři a dáte si prostě mojito, třeba nealkoholický nebo i alkoholický. Tak přesto, že tam je ta obrovská touha, tak ale máte třeba strach z toho letu. A ty strachy můžou být různý. Můžete mít strach z toho, že se vám bude dělat špatně v letadle, že to spadne, že vám zalehnou uši.
cokoliv, jo, nebo prostě nějaký, každý máme v té hlavě jako jiný myšlenky, jiný strachy. Nebo můžete mít strach třeba z nějakých třeba živočichů, z hadů, z žáb, nevím, třeba ze psů někdo má strach. Můžete mít strach z řízení auta. Ve všech těchto situacích se může objevovat právě úzkost, když se ta situace blíží, anebo když už ty situace jste nebo jste jí vystavení. Jo? A je to běžný. Je jenom potřeba vlastně se v té situaci vědět, jak to právě zabrzdit, co s tou emocí a s těma myšlenkama dělat, aby vás to úplně totálně nespláchlo a dokázali jste do té situace jít a nebo jí zvládnout i navzdory tomu, že cítíte tu úzkost anebo strach. Jo. Druhým typem je strach ze nebo úzkost ze sociálních situací. Sem zapadá nebo spadá třeba mluvení na veřejnosti, nebo navazování nových kontaktů, jo, nebo strach z odmítnutí, to je taky velmi častý, jo, že třeba máte třeba obavy, když se třeba blíží nějaká společenská událost, třeba nějaká oslava rodina, nebo nějaká třeba svatba přátel v rodině nebo něco, tak ačkoliv zase vlastně je tam ta touha potom tam být, tak zároveň vedle té touhy tam může být i ta úzkost a strach z toho, že se třeba ztrapním, když budu mluvit s cizíma lidma, nebo že se mnou nikdo bavit nebude, nebo že nebudu vtipná dost, nebo že tam bude hodně lidí a já si budu připadat taková jako nesvá, nebo budu přemýšlet o tom, co si o mě asi druzí myslí, jak vypadám, jestli nejsem moc hubená, tlustá. Samozřejmě teď mluvím jako v ženském rodě, ale tohle to může být případ i u mužů. Zase třeba ty obavy tam můžou být trošku jiný, jo? Abyste se nestrapnili třeba před partnerkou nebo jo, cokoliv prostě. Nebo strach z toho odmítnutí, že třeba půjdete mezi lidi a požádáte třeba někoho o pomoc, nebo jen tak budete chtít navázat třeba kontakt a ten člověk vás třeba jako i třeba nevědomky třeba jako, jak se říká, vyghostuje, jo, nebo vyignoruje prostě, nebo budete třeba mluvit mezi větší skupinou lidí a oni vás neuslyší, oni vám třeba začnou skákat do řeči. Tak z tohohle všeho, co jsem tady teďka vyjmenovala, můžete mít strach a zároveň, když se ta situace blíží a nebo v ní jste, tak můžete cítit i ten pocit sevření, ty úzkosti. Třetím typem, nejčastějším úzkosti, který se objevuje, je úzkost ze změn. Typicky je to třeba stěhování, nebo změna zaměstnání, nebo rozchod, třeba v partnerství. Ale to už třeba zase může být i předtím, jo? Když třeba jste ve vztahu, který vám nevyhovuje, ve kterém nejste třeba 100% spokojení a i přesto, že se snažíte na tom vztahu pracovat, tak cítíte, že ta odezva z druhé strany třeba furt jako nepřichází, tak můžete se cítit v úzkosti z toho, že třeba už jenom přemýšlíte o tom, jestli vám to za to stojí. Jestli by nebylo lepší z toho vztahu odejít. Jo? Tak už jenom z toho, že jste v těch myšlenkách na ten rozchod, můžete cítit úzkost. Vlastně tak stěhování, jak jsem říkala, tohle to všechno, zase je doprovázeno velmi často pocitem úzkosti, protože je to prostě změna. Jo? Čtvrtým nejčastějším typem, a ten je, možná jsem ho měla dát na první místo, je úzkost z nespokojenosti. Úzkost z nespokojenosti může být buď to z nespokojenosti jako obecně ve svém životě, nebo s nějakou konkrétní věcí ve vašem životě, s prací, se vztahem, s čímkoliv, jo? Prostě s vaší finanční situací, s vaším zdravím třeba a tak. Se vztahy, které třeba máte nebo nemáte a chybějí vám, anebo i sám se sebou. Jo? To je to právě, že třeba necítíte se dobře ve svém těle, máte pocit, že jste třeba přibrali a nelíbíte se, cítíte se třeba teďka teplo, vzít si třeba šaty nebo šortky, chlapi se často třeba stydí za svoje nohy, jo? Což u chlapů muži o tom třeba často nemluví, ale je to jeden jako z velmi častých jako nepříjemných věcí, prostě ukázat nohy, protože jim připadají třeba moc tenký vůči jejich tělu, nebo naopak moc silný třeba tak. Takže z nějaký nespokojenosti. A tahle ten typ úzkosti je velmi často takovej jako skrytej. Protože tady já jsem mluvila o tom, že často ta úzkost přichází jako kdyby bez příčiny. Jo? Ona nikdy není bez příčiny. Vždycky má svůj důvod. Vždycky na něco ukazuje, vždycky něco objasňuje. A ta nespokojenost s něčím, ať už
ve svém životě nebo sám se sebou je velmi často s tou jednou z těch příčin, proč se tu ta úzkost jako kdyby náhodně ukazuje. Problém je, že my to často nechceme vidět. My se na ten svůj život a sami na sebe často totiž nechceme podívat, jako sundat si takový ty růžový pomyslný brejle a fakt se podívat na to, jak to reálně v mém životě je. A jsme, nosíme různý masky, jsme pod takovým tím, že někdo nás naučil, nebo společnost, rodina, přátelé, nás naučili, že něco by nějak mělo být a my to tak třeba máme a přesto v tom nejsme spokojení. Jo, já dávám často za příklad takový to, hele, mám krásný barák, mám skvělý auto, mám zdravou rodinu, děti, prostě mám koníčky, cvičím, partnera, partnerku mám skvělý, prostě nic mi jako nechybí a přesto je tu úzkost. Takže jako model toho, co žijete, může být na první pohled jako sen, jo, že to je takový to společností nebo vašim okolím udávaný, že ježiš, co by za to druzí dali. Ale to ještě neznamená, že je to váš sen, že je to v souladu s váma, s vaší duší a s vaším vnitřním nastavením. Vy to ve skutečnosti třeba potřebujete úplně jinak, ale jedete v tom hlavou, nejedete vlastně tím pocitem, který potřebujete pro sebe mít. Jo? No a už je tu nějaký niterní pocit nespokojenosti, který vy jako nechcete, nehodí se vám tam, nechcete si to přiznat. No a je to živná půda pro úzkost. Takže úzkost z nespokojenosti je velmi, velmi častý typ, který se objevuje a je tady teda jako potřeba často vzít si k tomu někoho na pomoc, což my třeba v kurzu s Bohem úzkosti to teďka zrovna procházíme. Začínáme vlastně jakoby odhalovat ty věci v životě, které na první pohled se zdají, nebo jsme měli pocit, že jsou OK, ale my s nima vnitřně OK nejsme. Jo? A jakmile to na tohle to přijdete a odhalíte to, tak jste to schopni potom i změnit, zlepšit tu situaci. Pátý, předposlední typ úzkosti nejčastější, který se objevuje, je úzkost z minulosti. Jo, tady sem spadá buď to nějaké vzpomínky třeba na něco, co se v minulosti stalo. Můžou tam být nějaké výčitky třeba vůči někomu nebo i vůči sobě, že jste něco udělali nebo neudělali, že jste něco řekli nebo neřekli, nebo že jste něco mohli udělat lépe nebo říct lépe nebo jinak. Může tady být nějaký výčitky, lítost, jo? Lítost, že zase něco se stalo nebo nestalo, že jsem něco stihla, nestihla. A velmi často sem samozřejmě spadají i různý negativní zážitky a traumata, ke kterým my se vlastně máme tendenci neustále vracet. A i když třeba nechceme, tak oni se nám často zrcadlejí i sami, pokud jsme zažili v minulosti něco traumatického nebo nepříjemného, tak ta naše AMCHA, amygdala, část mozku na to automaticky vrací, když se vyskytneme nebo když jsme prostě v situaci, která je tomu třeba jenom vzdáleně podobná, jo, nebo je stejná, jo. Takže úzkosti z minulosti, taky velmi častý typ úzkosti. A poslední šestý typ, který jsem vybrala, je takovej trošku jiný oproti těm, který jsem teď jmenovala, a to je úzkost z důležitosti, jo. Úzkost z důležitosti je totiž vlastně, dalo by se říct, pozitivní typ úzkosti, protože tam ty všechny ostatní byly takový jako z toho, co je blbý. Ale úzkost z důležitosti znamená, že když cítíte úzkost v situaci, že cítíte úzkost v situaci, kdy vám na něčem záleží, kdy vám o něco jde, kdy je pro vás něco důležitý. Jo, takže když vám na něčem záleží, tak často jsou s tím spojeny třeba nějaké obavy, aby to dobře třeba dopadlo. Sem si zase můžete zařadit třeba obavy o zdraví třeba blízké osoby, nebo i o svoje zdraví, jo, pokud vám záleží, což předpokládám, že každému záleží na svém zdraví, tak o zdraví svoje nebo o zdraví blízké osoby. Nebo můžete pociťovat úzkost třeba v situaci, kdy se blíží třeba nějaká zkouška, jo, ve škole třeba, nebo děláte třeba řidičák, jo, je to pro vás důležité to zvládnout, tu zkoušku, nebo si děláte třeba nějakou rekvalifikaci, nebo vás čeká nějaká zkouška třeba pracovní, jo, nebo pracovní pohovor, nebo třeba i rande. Když jdete na rande nebo na schůzku s někým, kdo se vám líbí, kdo vás přitahuje a s kým byste to chtěli zkusit, tak i tady v těch
situacích vy můžete pociťovat úzkost. Ta úzkost vám opět jenom říká, že vám na něčem záleží. Jo, že je pro vás něco v té situaci důležitý. A opět je to úzkost, která jenom tu je, aby vám řekla, tohle je pro tebe důležitý. Jo? A je potřeba s ní zase jenom pracovat, aby vás to nezválcovalo, třeba jste kvůli tomu nezrušili to randíčko, nebo abyste kvůli tomu nešli třeba na tu zkoušku, to by byla škoda. Takže zase je potřeba jenom si naučit se vlastně ty techniky brždění, to znamená, co můžu pro sebe teď udělat pro to, aby jsem se sklidnila, aby jsem tu situaci zvládla nebo zvládnul a dokázala jsem do té situace jít prostě, jo, a užít si to třeba i. Takže to bylo takových 6 nejčastějších typů úzkosti. Já koukám, že mi tady už i píšete v komentářích, jaký jsou ty vaše typy. Moje úzkost se živí strachem, toto mám, super. Já mám úzkost ze vztahu a ze strachu, že nebudem dobrá matka do budoucna pro děti, že nebudem zdravá, skor psychicky jako fyzicky, keďže jsem ostala samoživitelka, proto taký strach. Lauro, já mám dokonce jsem točila video, myslím, že ho mám na YouTube, podívám se, když tak ho můžu sem taky potom nazdílet, přímo na strach, že nejsem dobrá matka, co s tímhle vlastně dělat, jo? Takže doporučuji podívat se i tady na to, že tam o tom mluvím zase víc do hloubky. Negativní zážitek pro mě, nevím to zpracovat. Já mám strach z chorob a zo smrti, strach z merania tlaku, vela mám toho, ano. Jsem taky matka samoživitelka, 2 dětí, strach z toho, že moje děti nebudou se mít dobře, tento strach vyplývá z téhle těžké doby. Zase, těžká doba, na tohle to mám zase taky určitě jiný video, nebo ho můžu i natočit, ale to, jaká je doba, to, že ty vlastně jakoby říkáš, že tahle doba je těžká, tak je tvůj způsob, jak ty vidíš svůj realitu a svůj život a ten můžeš změnit. Ty nemůžeš změnit jakoby třeba ceny v obchodě, nemůžeš změnit politickou situaci, nemůžeš změnit spoustu věcí na téhle planetě, ale to, co můžeš změnit, je tvůj postoj vůči těmhle věcem. A ten, pokud se ti podaří otočit, změnit a dívat se na tu věc ne z toho negativního hlediska, ale hledat na tom to, co si z toho můžeš vzít dobrýho, tak ti to pomůže vlastně i tu situaci jako kdyby lépe zvládnout a cítit se v ní líp. Jo, že potřeba otočit to v sobě, tyhle ty věci. Eli, je možné zažívat těch druhů víc? No samozřejmě, jo. My jsme jako lidi, samozřejmě můžete zažívat spoustu z těch jako typů úzkosti, protože život se děje. Každý den je jiný, každý den na vás prostě život připraví jiný výzvy, jiný situace, příležitosti a s těma samozřejmě přináší i nové obavy, nové strachy, nové prostě prožitky třeba a myšlenky a tak. Takže jasně, že můžeš. Eli, bude záznam, musím s rukou k lékaři. Ano, bude, nechám ho na stránce a potom ho nazdílím i na YouTube. Tak já mám evidentně mix úzkosti z nespokojenosti, minulosti a důležitosti. Ano. Jo, je to tak, že přesně vy můžete mít různý typy úzkosti a vlastně ani jakoby není jako nutný nebo důležitý se někam zaškatulkovat. Spíš to tady říkám proto, abyste si opravdu dokázali uvědomit, aha, vlastně i v téhle situaci je úzkost normální. I v téhle situaci já můžu třeba prožívat něco nepříjemného. I přesto, že tam je třeba i takovej ten aspekt té touhy, nebo toho, že vám na tom záleží, že je to pro vás důležitý, nebo že je to něco příjemného, tak i s tou touhou a s tím příjemným může přicházet i ten pocit úzkosti nebo strachu. Tak. A to bylo teda těch 6 nejčastějších typů. Určitě, jak jsem říkala, bychom jich mohli najít víc, ale tyhle ty mi přišly, že jsou takový nejvíc, co se objevujou, když prostě s váma pracuju v kurzech nebo i na konzultacích a tak, tak tohle jsou takový nejčastější, co se opravdu u lidí jako hodně často opakujou. Tak a slíbila jsem vám, že vám poradím takovou techniku, jednoduchou, 4krokovou, která vám pomůže se vlastně od úzkosti uvolnit a vlastně jakoby přestat s ní bojovat. Protože pokud jste teď dobře poslouchali, tak jsem říkala, že s úzkostí není potřeba bojovat. Je potřeba naučit se jí naslouchat. Protože ta úzkost je tu pro vás, ne proti vám.
Když se naučíte svoji úzkosti naslouchat, tak se stane vaším nástrojem k osobnímu růstu. Protože vy kdykoliv pocítíte pocit úzkosti, budete schopni ne si říkat, ježiš, už je to tu zas, co mám dělat, jo, a zkoušet všechny možné techniky a zahlcítit se tím a být ještě víc vlastně ve stresu. Naopak vy si dokážete vlastně pomocí tyhle jednoduché techniky velmi snadno a rychle i uvědomit, co se vám ta úzkost vlastně snaží říct, na co vám ukazuje a co pro sebe potřebujete. Takže ta technika spočívá ve čtyřech jednoduchých krocích. Tím prvním krokem, co je potřeba udělat, je vzpomenout si, že úzkost je tu pro vás a ne proti vám. Takže kdykoliv si všimnete, ať už toho pocitu úzkosti někde v těle, ať už bude na hrudi, v břiše, v hlavě, nebo ho ucítíte všude, nebo si všimnete nějakých symptomů, který úzkost doprovázej, je to úplně jedno, v tu chvíli si opravdu zkuste jenom uvědomit, vzpomenout si, že ten pocit není třeba se ho bát, že ten pocit, ačkoliv je hnusný a nepříjemný, tak je tu pro vás a ne proti vám. Že ta úzkost se vám opravdu, vám přichází pouze jenom něco objasnit, něco sdělit. Jo? To je krok číslo jedna. Protože až když si něco uvědomím, tak teprve potom s tím můžu začít něco dělat. Takže uvědomit si a vzpomenout si na to, že to, co teď cítím a prožívám, je tu pro mě a ne proti mě a já jenom se musím naučit tomu naslouchat a porozumět sám sobě a ty emoci. Krok číslo dva je, přestaňte v tu chvíli naprosto cokoliv dělat. Stává se mi to, nebo vídám to občas u lidí, když je vlastně učím různé techniky, jak se uvolnit, jak brzdit úzkosti, panické ataky, že ty lidi vlastně ve chvíli, kdy jsou v těch nepříjemných emocích a myšlenkách, tak to tam začnou sázet jednu techniku za druhou, chvilku to zabere, zase to tu zpátky, zase zkusím něco jiného, chvilku to zabere a je to tu zpátky. A vlastně je to nefunkční, protože vy vlastně neustále kontrolujete ten stav té úzkosti, ale když vlastně udělám techniku a zkontroluji, je to tu ještě? Nebo už to tu není? Ale co se stane? Je tou pozorností okamžitě od toho uvolnění, od té zaměření pozornosti někam jinam, se vrátíte zpátky k pocitu úzkosti. A čemu věnujete pozornost, to živíte, to roste. Takže vy potřebujete naopak, než se ještě jako víc stresovat, že něco nefunguje a že jsem tady toho zkusila a furt to cítím a ježiš, ježiš a panika, prostě co mám dělat. Opravdu přestaňte cokoliv dělat. Přestaňte cokoliv dělat a jenom to chvilku pozorujte. Jo, ten pocit, ani ty symptomy vám nemůžou ublížit. Nemůže se vám opravdu nic stát. Jediné, co se vám může stát, je, že vám to bude nepříjemné. Ale věřte mi, že jakmile si dovolíte s tím pocitem, s těma myšlenkama, se pouze zastavit a chvilku s nima být, tak se vám uleví. Už jenom tím, že to budete pozorovat, vy to potřebujete začít pozorovat, ne v tom bejt a ježiš, ježiš, jo, ha, panika. Ne, vy to potřebujete začít pozorovat. A tím, že to začnete pozorovat, tak se vám začne ulevovat, ne-li to úplně zmizí. Jo, už tím to vlastně brzdíte. Takže, kdykoliv se objeví pocit úzkosti, přestaňte cokoliv dělat, chvilku s tím prostě si sedněte, pokud vám to situace dovolí, nebo stůjte, prodýchněte si to klidně jenom nádech, výdech, uvědomte si, že je to tu pro vás, že se vás to jenom snaží na něco upozornit a jenom to pozorujte. A pozorujte to způsobem, že budete mluvit k sobě. Mluvte k sobě a pojmenovávejte ty děje, které se ve vás dějou. Jo? To znamená, můžete používat slovíčka nebo věty, které začínají na všímám si anebo uvědomuju si. Že jak by to vypadalo, když by prostě, já nevím, někdy vás chytne úzkost, prostě nějaký strach nebo něco, sevře se vám na hrudi, teď už cítíte, jak se s váma točí svět. Jenom se chvilku zastavte, uvědomte si to, že je to tu pro vás, ne proti vám. Nádech, výdech a jenom to pozorujte a říkejte si. Všímám si, že mám tlak v hlavě. Všímám si nebo uvědomuju si, že mám motýly v břiše. Všímám si, že mám myšlenku na to, nebo že všímám si, že mě napadá myšlenka, že
co když nestihnu na záchod třeba. Všímám si, že mám myšlenku na to, co když mi tu nikdo nepomůže. Všímám si, uvědomuji si pocit, že se mi teďka stáhlo na hrudi. Prostě mluvte k sobě, pojmenovávejte to, jako kdybyste opravdu potřebovali někomu popsat, co se právě teď ve vás děje, ale ten někdo jste vy. Jo, takže popisujte to, jenom se s tím chvilku fakt pobuďte, nedělejte nic jiného, jenom to pozorujte a pojmenovávejte ty děje. Pocity v těle, myšlenky, cokoliv, co vám tam děje, se děje. Jo? Krok číslo 3, hodně důležitý, všechny jsou důležitý. Krok číslo 3 je položte si otázku. Jakmile tohle to uděláte, tak si položte otázku. Ideální fakt je zavřít si i oči, protože se víc dostanete do sebe. Položte si otázku se zavřenýma očima, co já teď nejvíc potřebuju. Co já teď nejvíc potřebuju. A nechte tu otázku jenom na sebe působit. Zkuste si to klidně i teď, zatímco se díváte tady na to video. Zavřete si na chviličku oči, nadechněte se, vydechněte a jenom si položte otázku, co já teď nejvíc potřebuju. A nechte to na sebe působit. Možná se vám objeví nějaký obraz za těma očima. Možná se vám objeví slovo, věta. Napadne vás nějaká myšlenka. Možná se tam neobjeví vůbec nic, to nevadí. Jenom to na sebe nechte působit. Klidně si položte znova, co já teď nejvíc potřebuju. Jo, a cokoliv přijde, možná vás tam napadne, já si fakt teď potřebuji odpočinout. Potřebuji si sednout chvilku do ticha, zavřít oči a jenom bejt. Nebo potřebuji se vyspat. Nebo potřebuji se najíst, cítím, že mám třeba hlad, nebo potřebuji odjet někam pryč. Potřebuji si dát prostě voraz, odjet někam na dovolenou. Nebo potřebuji být sám, potřebuji sama. Jo, ne teďka prostě tady, potřebuji sám sama. Nebo naopak, potřebuju být s někým. Chybí mi lidi, chybí mi pocit, že někomu na mě záleží. A ten čtvrtý krok, to, co vás tam napadne, cokoliv vás tam napadne, tak ten čtvrtý krok je, udělejte to. Dejte si to, co vás napadne. To, co se tam vynoří. Byť to může být třeba úplně divný třeba, nebo si řeknete, jo, tohle, jako, co to je za blbost, jako, nebo to nemůžu. Vaše mysl vám do toho bude kecat, bude vám říkat, to si teď nemůžu dovolit, na to teď nemám čas. Tak tady vás chci jenom zastavit a chci, abyste si uvědomili, že pokud vás vaše mysl bude přesvědčovat o tom, že něco nemůžete nebo na to nemáte čas, tak je to jenom vaše mysl, ale vy pokud to dál nebudete pro sebe dělat, přestože to vaše tělo a ta úzkost vám říká, teď vás to tam napadlo, co pro sebe potřebujete, tak pokud vy nenajdete tu cestu pro to, jak si to dáte, jak to udělat, tak se ty úzkosti nikdy nezbavíte. A naopak, když najdete cestu, najdete způsob, jak si to dát, to, co vás napadlo, tak vám garantuju, že ta úzkost se sníží a zmizí. Protože přišla jenom proto, jako ta kontrolka řekla, hele, dolej mi benzín. A dokud ho nedolejete, tak to bude svítit. Když ho dolejete, kontrolka zhasne. Ta úzkost prostě zmizí. Jo? Takže to jsou takový čtyři kroky, jednoduchá čtyřkroková metoda, technika, kterou můžete vyzkoušet. Pokud byste s touhle technikou chtěli pracovat víc do hloubky, tak vám doporučuji ten trénink, o kterém jsem mluvila na začátku, trénink na metodu PLOT, protože ten spočívá vlastně podobný vlastně způsob to je, ale provedu vás tam tím víc do hloubky. Víc jakoby probereme ty vaše pocity, řeknu vám tam víc technik, jak pracovat s myšlenkama, s emocema i s tělem a co dělat pro to, abyste vlastně tu pozornost teda mohli od toho, co je teď nepříjemný, zaměřit na něco jiného a dali svýmu tělu prostor, aby ty nepříjemné věci, ty stresové hormony mohly zase snížit, uklidnili jste se a mohli jste se naplno věnovat tomu, co je pro vás důležité a na čem vám záleží. Takže to je metoda PLOT. Zase odkazy vám tady dle dám, najdete je u videa někde, buď to v popisku nebo na YouTube, potom pod videem vám je dám. A teďka budu moc ráda, když mi napíšete, jestli to zkusíte a jestli začnete sami sobě a svoji úzkosti, jestli to zkusíte, ji začít naslouchat namísto toho věčného boje, který je zbytečný, který je hlavně vyčerpávající a je strašně frustrující. Protože dokud vy s tou úzkostí budete bojovat a budete se snažit se ji zbavit, namísto toho, abyste se zkusili
pochopit, porozumět jí a sami sobě, tak je to věčný boj a budete bojovat do konce svého života. A pokud teda nechcete věčně bojovat, ale chcete se té úzkosti opravdu zbavit, uvolnit se od ní, tak opravdu jedinou cestou je naučit se jí naslouchat. Teprve potom, když přijde, tak vy už velmi rychle, čím víc budete tohle dělat, čím víc budete tohle trénovat, a budete schopni rychleji vlastně odhalit to, aha, tohle já teď potřebuju. Tohle se mi ta úzkost snaží říct a tohle já potřebuju ve svém životě změnit nebo zlepšit. A pak už budete dělat ty kroky k tomu, abyste to udělali. Úzkost zmizí z vašeho života. Nebude tady potřeba. A nebo se minimálně jakoby přepne do té úzkosti, která se objevuje jakože bez příčin, do té úzkosti, která se prostě objevuje jenom v těch situacích, kdy je tomu úměrný, jo? Něco mě čeká, mám z toho obavy, nebo je nějaká třeba důležitá nebo náročná životní situace a tak. Jo, takže napište mi, jestli to zkusíte. Začít svoji úzkost vnímat ne jako nepřítele, ale jako spojence. Jestli zkusíte sami sobě a svoji úzkosti naslouchat. A budu vám moc vděčná, pokud tohle video budete sdílet těm, komu by taky mohlo pomoct. Pokud znáte ve svém okolí kohokoliv, kdo se úzkostma trápí, tak buď to nazdílejte mu tohle facebookový video, anebo já potom to video nahraju i na YouTube, takže i z YouTube ho potom můžete nazdílet někomu. Budu vám za to moc vděčná, když moje videa budete šířit dál. A to je k dnešku, k tomu dnešnímu tématu všechno, takže já vám přeju, ať máte klidný dny a hodně štěstí, ať už s, anebo i bez úzkostí. Mějte se krásně, ahoj.